Krásné velikonoční pondělí vám přeji, vážení přátelé, i když letos ty Velikonoce moc veselé nebyly. Bylo sice krásné počasí, ale nikdo, žádný koledník, tak jako léta předtím, nám tady na vesnici u dveří nezazvonil. Žádný koledník, malí koledníci nevypráskali Soňu. Zkrátka nikdo nepřišel. Bylo to smutné pondělí. A s vinou je ta obluda, ten koronavirus. A tak vám teď přeji, a myslím to vážně, nemyslím to ironicky, aspoň hezký velikonoční pondělní podvečer v pořadu Nad dopisy posluchačů. A právě proto, že dneska máme jeden z největších a nejvýznamnějších svátků křesťanstva, zmrtvýchvstání Ježíše Krista, tak proto jsme zařadili na dnešní večer pořad s biskupy byzantského katolického patriarchátu Timotejem a Metodějem, abychom trochu ty Velikonoce dnešní anebo letošní, abychom trochu přeřadili do duchovního rozměru. My jsme museli včera jet na kontrolu lesa, protože jsme dostali informaci, že se tam něco děje. A využili jsme toho a jeli jsme se podívat na potěchu očí, na potěchu srdce i duše, na nádhernou, nádhernou Berounku. To je opravdu tak povznášející pocit, když procházíte po břehu v hlubokém údolí Berounky, kdy na jedné straně se vám tyčí bílé skály a na druhé straně řeky jde pozvolovně krásně pastviny, kde jsou koně. A byly tam koně. Byl to krásné odpoledne, jenom jsem byl trochu zklamán z lidí. Já jsem se nedivil, že tam bylo tolik lidí, protože ono být zavřený, především Pražáci, jsem koukal podle aut, tam byli zavřený někde v paneláku. Nemít možnost, kromě cesty do práce a z práce, jít ven do přírody, musí být strašně frustrující. A tak jsem se nedivil, že tam vyrazilo včera v neděli tolik lidí. Co jsem se ale divil, že tolik lidí nemělo roušky. My, když jsme šli sami, nikde nikdo, tak jsme si je stáhli na krk, protože ono se v nich opravdu špatně dýchá, ale hlavně v té roušce necítíte ve vzduchu to nádherné jaro. Necítíte ten vlahý vánek, který včera vál. Necítíte vůni té řeky, protože řeka omamně voní. Necítíte vůni lesa, probouzejícího se lesa. Ale jakmile jsme někoho v dálce viděli přicházet, tak jsme si ty roušky zase nasadili. A já jsem se vůbec nedivil tomu, že ti lidé tam utíkají z těch domovů, protože bez přírody člověk žít nemůže. Ta ho nabíjí, ta mu dává novou energii. Slunce mu oživí krev. Jen mi bylo líto, že tam bylo tolik té, řekl bych, takové, no, ne nesoudnosti, nedisciplinovanosti, ale to bylo jenom tak na okraji. V první řadě bych chtěl poděkovat vám všem, a bylo vás opravdu hodně, kteří jste nám posílali maily, SMSky a různé jiné vzkazy s přáním krásných Velikonoc. Já jsem se snažil odpovídat, na všechny jsem nestihl. A tak to činím touto cestou. Všem vám, kteří jste Svobodnému rádiu přáli krásné Velikonoce, hlavně zdraví a spokojenost, tak všem vám ze srdce celý tým Svobodného rádia děkuje. A zároveň přejeme všem našim posluchačům, a nejenom dnes, ale i v příštích dnech, aby měli pevné zdraví, aby se jim ta nákaza vyhnula a aby byli v rámci toho neštěstí, které nás postihlo,
trošičku spokojení a měli radost, že se jim to vyhnulo. Tak, jako mám já radost, že se mi zatím tento smrtící koronavirus vyhnul. Množí se také hlasy, které to zpochybňují. Neustále tvrdí, že se o nic nejedná. Musíme si uvědomit, a já bych to tady rád zopakoval, že COVID-19, SARS-2, tak má 30x větší nakažlivost nežli normální chřipka. I ta smrtnost je větší. V těch nejvíce zasažených oblastech, především v Lombardii v Itálii i ve Wuhanu v tom centru, v současné době ve Španělsku a především ve Spojených státech, konkrétně v New Yorku, tak tam ta smrtnost mnohem překračuje smrtnost chřipky. A tak bych vám všem přál opravdu, aby jste nedali na tyto řeči, které to zpochybňují, protože četl jsem v podstatě vyjádření jednoho člověka, významného sportovce, no sportovce byl to hokejista NHL, který to prodělal a psal tam, že něco tak strašného ještě neprožil. Že si připadal jak v mučírně, kde mu nasazili nejvyšší stupeň mučení, waterboarding. To je něco takového, jako působí ten koronavirus. Pomalé topení se. Tak vám opravdu všem moc a moc přejeme, aby se vám to vyhnulo, a žádáme, abyste na sebe byli opatrní. Protože jenom opatrnost nás předtím a disciplinovanost nám předtím může uchránit. Když jsme se domlouvali, vážení přátelé, s našimi vzácnými hosty, kterých si nesmírně vážíme, a to i já jako agnostik biskupy byzantského patriarchátu, tak mě poslali mail s prosbou, jestli bych ten mail mohl přečíst. Já jsem neměl dřív možnost, protože se jednalo o mail na sobotu, a já v sobotu nevysílám, takže jsem ho nemohl přečíst. Nicméně ho přečtu alespoň teď. Je to historický exorcismus z 11.4.2020. Arcibiskup Vigano vyzval ve svatém týdnu katolické biskupy a kněze, aby se na Bílou sobotu v 15 hodin k němu připojili a spolu s ním pronesli exorcismus papeže Lva 13. Tento papež měl kdysi vidění, cituji, na místě, kde byl jako světlo boží zřízen světu stolec svatého Petra a stolice pravdy, postavili trůn své ohavné bezmocnost. Konec citátu papeže Lva 13. A Vigano pokračuje. V našich myslích vystává obraz hrozného zneucení chrámu svatého Petra pohanskou modlou pačamamou. Mnozí vidí pandemii i to, že jsou katolíci připraveni omši svatou a svátost jako trest. A to nejen za toto zneuctění, ale i za hereze a apostázy v nejhlubším nitru církve. A nyní pokračuje text byzantského patriarchátu. Bílá sobota je den, kdy si připomínáme sestoupení našeho pána Ježíše Krista do podsvětí, aby osvobodil duše otců ze satanových řetězů. Arcibiskup Vigano připomněl mimořádnou vážnost současné situace nejen kvůli pandemii, ale hlavně kvůli tragické apostázi uvnitř církve. Pouze lidské řešení neexistují. V této vrcholně kritické situaci arcibiskup Vigano ukázal na ložisko nákazy a tím je samotný ďábel a jeho andělé, kteří okupují nitro církve, a vybídl proto ke společnému exorcismu. Biskupové a kněží byzantského katolického patriarchátu nejsou v jednotě s Bergoliem, neplatným papežem Františkem, a nezmiňují jeho jméno ve svaté liturgii. V 7 klášterech biskupského katolického patriarchátu byl rovněž v určeném čase pronesen exorcismus proti satanu a jeho padlým andělům, démon.
Krátké svědectví z jednoho kláštera. Exorcismus i ze zpěvy za poděkování trval hodinu. Nešlo zde o pouhou recitaci latinského textu. Často jsme se zastavovali a několikrát opakovali určitý autoritativní výrok Boží moci. Pak byla chvíli pauza a v síle ducha jsme úpěli k Bohu, aby jeho všemohoucnost skrze vyslovenou formulaci spoutala sílu ďábla, aby církev byla znovu solí a světlem světu a ne falešným světlem vedoucím do záhuby. Velkou pomocí a ochranou v tomto duchovním boji nám byla ta, kterou nám dal Ježíš na kříži za matku slovy. Hle, tvá matka. Spolu s ní jsme se postavili proti satanu a jeho padlým andělům, démonům. Po exorcismu vyvstala otázka. Nastal tím mimořádný zlom církvy? Rozhodně nastal. To ale neznamená, že bude hned viditelný i v zemnější oblasti. V duchovní oblasti už k němu došlo, a to počínajíc 15. hodinou 11. dubna roku 2020. Rozhodný historický zlom nastal na Golgotě na Velký pátek. Ďábel byl přemožen. Dílo spásy bude ale dovršeno, až Ježíšovým konečným vítězstvím na konci dějin při jeho druhém příchodu. Zatím jsme v době zkoušky. V nás dále působí dědičný hřích, duchovní otrava. A také nás svádí a bude svádět svět i ďábel. Když se však dáme na cestu, kterou je Ježíš, s ním zvítězíme. Pokud sejdeme na cestu herezí a apostáze Bergogliovy anticírkve, vítězí ďábel. Oč šlo v tomto exorcismu? Satan nebyl svázán definitivně. To bude až na konci věku. Došlo však k duchovnímu zlomu, kdy do jádra církve okupovaném satanem vešel duch boží a začíná duchovní obroda. Jakým způsobem to Bůh udělá zemnějškově, je zatím jeho tajemství. A dlouho tento proces bude trvat. Je rovněž tajemstvím, ale tajemstvím není, že k tomuto zlomu už došlo. Teď ale záleží na každém biskupovi, na každém knězi i na každém prostém věřícím, s jakým duchem bude spolupracovat. Zda s duchem Kristovým nebo s duchem Bergoglia a jeho pačama. Analogií je druhý vatikánský koncil. Tam rovněž nastal skrytý duchovní zlom, ale v negativním smyslu. Ten se neprojevil hned. Jeho ovoce až nyní žneme. Exorcismus provedlo několik biskupů a kněží, ale do procesu obrody, ať modlitbou či pokáním, se musí zapojit každý upřímný katolík. Podepsán Timotej, biskup sekretář byzantského katolického patriarchátu. Takže, vážení přátelé, já jenom dodám jednu věc, jeden fakt. Lži papež Bergoglio, tento zednář, jezuita a antikrist, i ve svém kázání v největším svátku zmrtvých stání Ježíše Krista kázal o tom, že je nutné přijímat v Evropě, a to i do rodin, migranty, muslimy, jak z Blízkého východu, tak především v současné době i z Afriky. A tam v tomto já vidím satanismu, v tomto já vidím nebezpečí, protože já neznám, kromě případu v Christchurch na Novém Zélandu, případy, kdyby křesťané napadali muslimy a zabíjeli je. Ale z druhé strany je takových případů nepočítaně. Téměř každý den se v Evropě něco podobného stane. A v Africe, tam za mlčení světa se vyvražují celé křesťanské vesnice. Dělá to fundamentalistická skupina islámská Boko Haram. Já jsem nedávno četl vyprávění přeživší dívky, která jediná se z vesnice, která čítala přes 400 lidí, 400 živých tvorů.
jak to probíhalo. Oni je sehnali dohromady, ty, kteří chtěli utéct, tak byli zastřeleni a měli štěstí. Na ty ostatní z kanistru vylili benzín a celou vesnici. Uprostřed, tedy na návsi, zapálili. 400 lidí, dětí, žen, starců umíralo ve strašlivých bolestech. A ti muslimové z Boko Haram se tomu smáli. Toto jsou muslimové. Žádní inženýři, žádní doktoři, toto jsou muslimové. Ty sem nejdou proto, aby nám tady se začlenili a pomáhali pracovat. Ty jsou tady proto, aby nás zotročili, ovládli i při své naprosté nevzdělanosti a udělali z nás otroky. A naše zločinecké vedení Evropské unie, zločinecké svity, nebo řekl bych frakce v Evropském parlamentu, eurohujerské, zločinecké vlády většiny států Evropy jim napomáhají. Napomáhají jim zničit vlastní lid, zničit vlastní zem, zničit vlastní stát. Stát, který nepatří jim, který patří z historického hlediska národu, lidem. Jehož předkové ten stát vytvořili kdysi dávno a vždycky pokračovali jejich děti na tom, aby ho zvelebili. Až do této neblahé doby, kdy představitelé těchto států, bohužel volení těmi ovcemi, usilují o zničení jednotlivých států. A protože já věřím, jak mi říkal můj nejlepší a nejoblíbenější profesor Ježek, vždycky je něco zlé pro něco dobré, tak já chci věřit, vážení přátelé, že to neštěstí, koronavir, napomůže k vnitřní demolici tohoto molochu nazývaného Evropská unie. Všichni víme, že Evropská unie naprosto zklamala. Nejenom, že neposlala, neudělalo jediný opatření, ještě nadávala všem státům, které zavřely hranice. Pamatujeme jistě všichni výrok Ursuly von der Leyen, jak peskovala Českou republiku, že jedna z prvních uzavřela hranice. Ty státy se začínají probouzet. I takový socialista, jako je premiér Itálie Conte, prohlásil, že Evropská unie je mrtvá a ať se nevíc spat. Jenomže oni se nevzdají. Oni mají pátou kolonu, kterou si tady uměle vytvářejí za peníze, které ukradnou lidem z celého světa. Takže se dá očekávat, že až pomine to největší nebezpečí z koronaviru, že ten moloch, ten bál zlaté tele, Evropská unie začne přitahovat šrouby nevídaným způsobem, začne vyhrožovat nedodáním peněz. A je jenom na státnicích a na nás, abychom na ně útočili, abychom na ty státníky apelovali. Protože oni jsou naši zástupci, aby to odmítli. Aby odmítli platit do Evropské unie všelijaké dodávky, dávky, peníze a tak dále. 800 miliard ročně odchází, až bilion korun, říkal premiér Babiš, odchází ročně z této země, z této malé zemičky uprostřed Evropy, někam ven, aby se za peníze nás, všech lidí, kteří tady žijeme, a mnozí máme tak nízké příjmy, že máme co dělat, abychom s nimi vyšli, tak aby z těch našich peněz, které nám tady ten stát vyrve, aby se někdo měl co nejlépe, aby měl den podobný králu. Já věřím, že koronavir k tomu napomůže a že se ta Evropská unie začne hroutit tím, že stále více států se jim začne spírat. Tak to bych chtěl jenom říct. Ještě jednu věc tady mám. Znova to musím opakovat.
Já už jsem to říkal, ale znova to musím opakovat, protože jsem neustále čtu, jak je úžasný Václav Klaus mladší, který navrhoval a bude to navrhovat na každé schůzi, aby Česká republika odstoupila od Lisabonské smlouvy. Tak tedy poslouchejte, jak to ve skutečnosti bylo. Václav Klaus nikdy, mladý i starý, nechce z Evropské unie. Václav Klaus nechce a je zásadně proti referendu, protože lidmi de facto pohrdá. On se považuje za übermensch. Václav Klaus je proti přímé volbě prezidenta. Je proti stanovení minimální mzdy. Ale zároveň má neskutečné ambice. Chtěl by se dostat na funkci ministra, později na premiéra a chtěl by jít ve stopách svého otce až na nejvyšší ústavní úřad, tedy na prezidenta. Ale přitom mu padaly preference, protože až příliš často z něj unikali to, co si ve skutečnosti opravdu myslí. A tak si vymysleli taktiku. On nesměl, opakuj, nesměl ani jediným slovem naznačit, že chce opustit Evropskou unii. To nesměl. Ale zároveň chtěl oblbnout lidi, aby mu dávali hlasy a preference, aby se vůbec příští rok na podzim dostal do sněmovny. A tak se vymyslel, nevím, kdo to vymyslel, ale vymyslel se naprostý nesmysl, ani slovo o referendu na vystoupení Evropské unie, z Evropské unie a z NATO, ani slovo o tom, že by apeloval na sněmovnu a na senát, aby 3/5 většinou schválili vystoupení z Evropské unie a z NATO. Ani slovo, ale za to tam deklamoval, abychom odstoupili od Lisabonské smlouvy. Já to vysvětlím, jak si to asi představuje. To je tok, aby člověk, který je ženatý, odstoupil od svatby, od svatebního slibu, ale zároveň by z manželství chtěl zůstat. To znamená, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Toto vymysleli lidé kolem Václava Klause mladšího. S tím, prosím pěkně, že když navrhne takový nesmysl, který nelze uplatnit vůbec nikdy, i kdyby Česká republika odstoupila od Lisabonské smlouvy, tak bude platit stále, dokud budeme členové Lisabonské smlouvy, ať se nám to líbí nebo nelíbí. Takže naprostý nesmysl. Jenom prázdné gesto. Ale ti jeho poradci, nebo kdo to vymyslel, tak vůbec nejsou hloupí lidé. Protože ono to na hodně lidí zafungovalo. Hodně lidí mu naletělo. On, ten Václav Klaus mladší, on chce odstoupit od Lisabonské smlouvy. Ptejte se. A proč jste proti referendu? Proč nechcete vystoupit z Evropské unie? Proč nechcete mít přímou volbu prezidenta? Proč nechcete minimální mzdu? Osobně se ho ptejte a dejte mi vědět, jestli vám odpoví a jak vám odpoví. Toto prohlášení Václava Klause, vážení přátelé, byl jenom fígl na lidi, kteří nevěděli, jak to vzniklo. Znova to opakuji. Klesaly mu rapidně preference, protože ty naděje, které do něj byly vkládány některými lidmi, tak se nenaplňovaly. A tak musel udělat něco, aby opět obebnul ty lidi tak, jak se to povedlo jeho tatíkovi, s kuponovou privatizací velkou, která nás stála 2 biliony korun, které se rozkradly a odešly z republiky pryč. Takový to fígl to byl. Nic jiného. Bohužel na to dokonce skočili i někteří politici z SPD. Bohužel. Tak, jak mi to bylo řečeno, podporuje všechno, co je proti Evropské unii, i když vědí, že tento návrh je nesmysl. Ale protože vůbec nevěděli, že se to nanese, Radim Fiala a Tomio Okamura, tedy předseda a místopředseda hnutí a místopředseda sněmovny a předseda
předseda poslaneckého klubu SPD ve sněmovně, odešli na jednání do kanceláře a zapomněli si jednoduše, a já se ani nedivím, vytáhnout to hlasovací kartičky z toho stroje. No a když se hlasovalo, a znova opakuji, nebylo to známo dopředu, tak tam nebyli a proto je to dalo jako, že se zdrželi. Nezdrželi se. Oni tam prostě nebyli a nevytáhli ty kartičky, neodhlásili se z hlasování. Je to chyba, já vím. A budu o tom hovořit ve středu s Tomiem Okamurou, ale čeho se chytli zase sluníčkáři? A všichni ti, kterým je SPD se svou vlasteneckou retorikou jako osina v zadku. Podívejte se, Okamura má plné řeči o vystoupení z Evropské unie, ale když tam skvělý Václav Klaus navrhne odstoupení od Lisabonské smlouvy, tak se zdrží. Ostatní, co tam byli z SPD, tak hlasovali samozřejmě pro tento návrh, i když věděli, že je to nesmyslný návrh. Ale vzali to jako příležitost ukázat, že jsou proti našemu členství v Evropské unii. Tak to bylo, vážení přátelé, to, co jsem vám chtěl znova opakovat. Protože znova a znova čtu na diskuzích různých článků, na různých webech, jak lidi naletěli tomuto podvodníkovi a oni přitom hledali jenom způsob, jak lidi oblbnout, jak je přitáhnout na svou stranu, protože s vystoupením České republiky z Evropské unie vůbec, ale vůbec Trikolora nepočítá. Nepočítá. Byl to jenom fígl na neinformované lidi. A je to práce těch, já nevím, jak se jim říká, to je to nějaké anglické slovo, já tomu říkám poradci pro získávání oveček. A ty mu to poradili. A tak to udělal. A ono to zafungovalo. Lidi na to nepřišli, že to je nesmysl. Prosím vás, říkejte to všem, kdo se o tom zmíní. Byl to jenom for, byl to jenom trik na to, aby se preference Trikolory zvedly. Nic jiného v tom nebylo. Ani to nebylo myšleno vážně, protože to vážně nejde udělat. Zkrátka to technicky podle a legislativně nelze udělat, aby někdo odstoupil od podepsané smlouvy, která je de facto ústavou Evropské unie. A zároveň, abychom v ní zůstali. Vždyť je to blbost. A mě mrzí, že tolik lidí na to nalítlo. Tolik lidí. Tak, vážení přátelé, upozorňuji jenom, že dnes pojedeme bez přestávky do 6:30. Potom předám na půl hodinky vysílání studiu Kladno a já se budu muset spojit s byzantským patriarchátem, tedy s biskupy Metodějem a Timotejem, a protože tam to je vždycky složitější, tak jenom počítejte s tím, že dneska budeme končit 6:30. Ještě jednou děkuji všem, protože tady vidím, že mi někdo psal SMSku, kde mi k nám Svobodnému rádiu přáli hezké Velikonoce i v této době, tak ještě jednou děkuji všem, kteří jste nám to přání posílali. A já se podívám teď na další SMSky, ne, protože žádné nechodějí. A jinak i telefon je zapnutý, takže můžete volat, když máte nějaké připomínky. Já, abych se přiznal, tak já jsem dneska čekal, že první, jeden z prvních, který zavolá, bude pan Otoman Zlínský. Pokud zavolá, tak uvidíte proč. Telefon do studia Beta 731 720 756 je samozřejmě zapnutý a doufám, že bude fungovat, zatím fungoval. Tak nebo pište SMSky, protože to je pořad pro vás a s vámi. Mám tady ještě jednu věc, kterou bych chtěl vám říct. Tak a už někdo volá. Tak. Dobrý večer, slyšíme se? Nebo dobré odpoledne. Dobrý večer, pane. Dobré odpoledne, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopal. Já vás zdravím. Z Felberku, zdravím i já vás. Já bych jenom
My jsme minule trochu probírali takový ty dopady na lidi, nebo ty ekonomické dopady, a já jsem teď sledoval vyjádření různých ekonomů, který jako predikují, že by se teda ten státní dluh mohl zvýšit o 600 miliard. Dobře, což jako chápu, protože to postihne všechny státy. Ale já bych se spíš zeptal, jestli je podle vás vůbec možný, nebo jakým stylem tento dluh potom splatit. Protože při vědomí toho, že 60 nebo 70% národního majetku patří cizincům, tak si říkám, jestli to zase neodneseme my, normální lidi. Co vy na to? Já vysvětlím velice jednoduše. Jistě si pamatujete, jak kdysi, a byl kvůli tomu zesměšňován premiér někdejší Paroubek, když řekl, že tyto velké státní dluhy se nikdy splácet nemusí. Oni se taky nesplácejí. Vemte si jenom, že ty banky, které to půjčují, tak oni ty peníze nemají. Oni jenom kliknou na počítač, přidají tam nějaké jedničky, nějaké nuly a najednou tady máte virtuálních 200 miliard, 300 miliard, bilion korun. Ale fakticky ty peníze nejsou, neexistují a nemají žádnou cenu. Mají jenom cenu tu, kterou lidi sami těm penězům takto vyrobeným dají. To znamená, že si za tyhle ty bezcenné peníze mohou koupit životní potřeby, potraviny a tak dále a tak dále. A ty banky ty peníze vědí, že nikdy nedostanou, protože taky nemají a nemusí je mít. Ale oni budou vědět, že na strašně dlouhou dobu budou mít od těch států pravidelný příliv peněz z úroků. Aniž by se ten dluh znížil o jednu jedinou korunu, tak oni budou mít několik miliard ročně jenom úroků. Tak proč by to nedělali? Spojené státy teď nalejou takhle uměle do rozpočtu, myslím, že 2 biliony dolarů. Ale takže ty dluhy těch států, ty se stejně nikdy nemohou zaplatit. Nemohou. Jo, takže oni s tím ani nepočítají. A taky to nejsou peníze ničím kryté. Tak. To jsou jenom virtuální peníze. Ale oni i ty peníze, které máme v peněžence, tak to jsou jenom papíry, ty nejsou vůbec ničím kryté. Tady existuje taková nepsaná dohoda, ještě z doby, kdy ty peníze byly kryty zlatem. Do roku 1913, než vzniknul Fed, tak bylo zcela běžné, že se mohlo v Americe ve Spojených státech platit buď dolarem, anebo určitou částí zlata. Pak ukradli všechno zlato, takže už nejsou žádné bankovky západního světa krytý zlatem, to znamená, jsou bezcenné. A všechno to spočívá jenom na tom, že my si hrajeme, že to je nějaká hodnota, obchodníci si hrajou, že nám za tu jakousi hodnotu prodají nějaké to jídlo, nebo já nevím, televizi, ale jinak těch peněz si můžou natisknout v uvozovkách, tedy virtuálně udělat, kolik chtějí. Mluvil o tom i Radim Valenčík, že jestliže se tady udělá dluh o bilion korun větší, tak to s ekonomikou vůbec nic neudělá, protože to jsou virtuální peníze bez jakékoliv hodnoty. No to máte pravdu, to 100% jo. A jestli ještě můžu takový dvě poznámečky, my jsme se bavili i o tom maršálu Koněvovi. Povídejte. To tam, o tom maršálu Koněvovi jsme se bavili minule, tak já jsem napsal na ambasádu Ruské federace omluvný e-mail za vedení Prahy 6. Ano. A v zápětí na to jsem napsal panu Kolářovi takovej, neděkovnej dopis, trochu takový ostřejší, nebo e-mail, kde jsem mu teda řekl svůj názor a de facto jsem je, v tom závěru jsem tam napsal, že je považuji za vlastní zrádce, protože v této době udělat takovejhle krok, to je prostě takovej hygienismus, že se o tom někomu nezdá. No. Je to tak? A dostal jste odpověď? Zatím ještě ne.
Tak jako, když mi přijde, já vám ji klidně přepošlu. Jo, buďte tak hodný, já bych ji přečet. To, no, jestli vůbec něco přijde. Jestli vůbec něco přijde, ano, ano, ano. Jinak jste, já jsem dostal informaci o tom, že pan Kolář, když se dozvěděl, že je trestně stíhán v Rusku, tak že dostal strach a dokonce prý uvažuje o požádání na ochranku. Aspoň vidíte, co to je za statečného člověka, který si myslí, že může budit bosou nohou spícího medvěda. Tak, přesně. A když jste zmiňoval tu Unii, já už to říkám leta, já jsem teda nebyl pro, nehlasoval jsem pro vstup do Evropské unie a kež by se to rozpadlo. To je to jediné, co bych se tak asi přál. No a mladý Klaus, když si vemu citát pana Karla Janečka, že Václav Chou starší je největší zlojet v novodobé historii, tak co bychom chtěli od mladýho? To jablko nepadá daleko od stromu. A tam je ještě jeden aspekt. Taky se o něm nehovoří. A já jsem o tom nechtěl hovořit, ale já to řeknu. Tam je aspekt, že pan Václav Klaus mladší celoživotně trpí syndromem obličejové obrny. Ano. A on chce dokázat svému otci, mimochodem paní Klausová, nikdy panu Klausovi maminka neřekla jinak než Klaus. Klausi, pojď sem, Klausi, jo, Klaus. Václav mu neříkala. Celý život prosazovala tohoto Václava Klause mladšího proti otci, protože byl postižený. Naprosto, řekl bych, neadekvátně. A no, je tam to pravda, je ohromná ambice pana Václava Klause mladšího, mm-hmm. aby averzi vůči staršímu si kompenzoval, tak chce dokázat to, co dokázal Klaus starší. To znamená být ministrem, on byl ministrem financí, mm-hmm. být premiérem a nakonec prezidentem. A proto dělá všechno toto, dělá pan Václav Klaus mladší. Mimochodem, jestli pak víte, že když byl ředitelem toho gymnázia prestižního, tak mu tam tatínek, co by prezident, lil miliony a miliony korun. A právě proto ho tam nechali. Jo? Kdyby tam nebylo těch ohromných dotací zásluhového otce, tak by ho tam odtamtud z toho ředitelského místa vyšoupli. A jakmile Václav Klaus starší skončil druhý mandát, tak jak to dopadlo, Václav Klaus mladší skončil jako ředitel. To je pravda, ano. Už nic neteklo. A co teďka mám dělat? Oni ho tam nechtěli ani jako učitele. No tak se dá do politiky. No takhle ještě poslední otázečku. Ví se vůbec, kdo tu jeho stranu financuje? Já teda nemám nějakou... Nemám informace, ale zjistím to. Já mám určité kontakty, kanály, tak se to pokusím zjistit. Ale myslím si, že za panem Václavem Klausem mladším bude stát bílý kůň Václava Klause staršího Kellner, nejbohatší Čech. Ano. Jo, takže, to si myslím. No, a bylo, tak kdyby se to potvrdilo, tak si myslím, že by bylo dobrý prostě to těm posluchačům možný rádi a všechno takhle podrobně vyprávět, aby si zase trochu lidi otevřeli oči, co to je za seskupení, nebo prostě teď nevím, jak to říct, nebo prostě kdo to celý financuje a proč to financuje. Já jsem přesvědčen, že to financuje Kellner, protože žádný donátor se neobjevil. Tady, když vzniknul Úsvit, tak ten Úsvit ze začátku ze svého podnikání financoval Tomio Okamura, nějak se s ním netajil. A potom, když založil SPD, tak to taky ze začátku tlačili ty jednotliví lidi a příznivci. No a protože uspěli ve volbách, dostali legální státní příspěvek, no tak teď už je to jasné. Ale co se týče Trikolory, tak tam nikdy se nezaznělo, kdo to financuje. No a já jsem přesvědčen, že to je Kellner.
No nic, nebudu zdržovat, pane Kapale, aby taky došlo na ostatní volající. Já jako vždy, já před vámi smekám, před celým rádiem, přeju vám příjemný a hezký pohodový večer. Naschranou. Naschranou, my vám přejeme taky všechno dobré. Děkuju ctivě, děkuju pěkně. Naschranou. Naschranou. Tak, teď se snažil někdo dovolat, ale ono to, když je to dlouho vyzvání, tak se to vypne. Tak já vemu teď další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, slyšíme se. Vrátil to Michal. Zdravím. Já se chci opat, jak jste se bavili o těch penězích virtuálních. Když si já jako člověk koupím státní dluhopisy, to jsou také virtuální peníze? Ano, ano. Takže když já zaplatím, já nevím, 50 tisíc za nějaký dluhopis, tak nemám šanci dostat zpátky těch 50 tisíc pouze úroky? Máte, dostanete ty peníze zpátky, ale to jsou zase bezcenné peníze. A takhle se vyrábějí z bezcenných peněz, se vyrábějí cenné peníze. Protože vy si koupíte za peníze, které jste dostal za odvedenou práci. Tak vznikají peníze, skutečné. V bance ne, ale vy si koupíte dluhopis, to znamená, že aniž by do toho stát vrazil jakoukoliv korunu, kromě nákladů na výrobu toho papíru, toho dluhopisu, té obligace, tak vy jim dáte 50 tisíc kvalitních peněz, protože za těma penězma je vaše práce. Je jedno, jestli fyzická, nebo duševní, jestli výrobní, nebo nevýrobní, ale je zatím skutečná práce pro společnost. Když to za těma bankovníma penězma není nic. A takhle banky získávají skutečné hodnoty pro nic za nic. Na tom je postavený bankovnictví. Je to totéž, jako když vám dají úvěr, dneska hypotéku na postavení baráku, a vy krejete v podstatě papíry bez hodnoty, tak vy krejete hodnotným barákem, který tady bude ještě 100 let. To je hodnota. A tak se změnějí z nehodnocené peníze na hodnotné peníze. Obligace neboli dluhopisy je něco podobného. Dobře, takhle to ještě se dá pochopit. Teďka nějaká arabská firma nakoupí spoustu českých dluhopisů. Po nějaké době bude chtít ty dluhopisy vyplatit. Stát na to nebude mít a ona bude požadovat majetek za ty dluhopisy. Tak, jako je to normální při bankovním systému. Tak ano, to je možné. Nezaplatím, chci to zpátky, jo? Ano. To znamená, že tím Arabům připadne část českého majetku, vesnice, město, přehrada, lesy. Nebo jak se to potom řeší? Oni budou mít dluhopis na spoustu miliard, a budu to chtít zpátky. Stát na to nemá, tak jim za to dá majetek? Tak jim za to bude muset dát majetek. Podívejte se, takhle přišli Řekové o nejlepší přístavy, největší přístavy a o některé ostrovy. Právě protože nebyli schopní platit výnosy a dluhopisy. Tak to znamená, že když dneska Arabové skupují 80% našich dluhopisů, tak si nás kupují jako zemi. Můžou přijít a koupit si nás jako zem? Ano. Víte, komu patří už dneska polovina Václavského náměstí? No, nevím. Právě jim. Jasně. A takhle jim bude patřit asi tu celá země. Takhle jim, ano, to je ta expanze, prosím vás, islámu. Takhle se to dělá. Oni nepotřebují válčit. To jsou ty tři kroky, já jsem to říkal, znovu opakuju. První krok je nacpat tam útočný předvoj. To jsou ty migranti. A ty tady dělají ty atentáty, vraždějí lidi, uřezávají jim hlavy a tak dále. Zanesou do společnosti strach před muslimy. To je první etapa. Druhá etapa je, když jich je tady potom už určitý procento, tak si vydobydou, třeba u nás to tady platí, a začnou ovládat pomalu státní správu, protože oni smějí volit ti Arabové, kteří tady budou mít brdliště, budou tady mít koupeny ty domy, tak smějí volit a být voleni v komunálních a krajských voleb. Takže se dá očekávat, že co nejdřív na Karlovarsku v těch vesnicích, kde jich je většina,
Takže už tam bude čistě arabská vesnice, tak jako je třeba Londýn pod správou džihadisty Kána. To je druhá etapa. A třetí etapa je právě ta, o které jste hovořil. Oni si tu zemi díky té ropě, kterou nám prodávají za naše peníze, ji kupujeme, a oni si za ty naše peníze potom tu naši zem celou koupějí a vyhlásí si tady chalifát. To je třetí závěrečná etapa islamizace křesťanských zemí nebo zemí jiného náboženství. Takhle to funguje. Aspoň to tak popisuje Bill Warner. Takhle to chápu, takhle mi jasný, že tak to bude. Jo? Ano, ano. A mě zajímala ještě jediná věc. Jo? Naší zemi bylo na koronavir 150 tisíc lidí kontrolováno. 5500 z toho je nemocných. Jo? Těch 150 tisíc. Z toho 90% se léčí doma a nemá žádné příznaky. Jo? Takže z 1100 lidí je doma a bere paralen a penicilin a jenom 10 lidí z toho 1000 má nějaké velké problémy. Je to pandemie? Je to pandemie, já vám to vysvětlím. No, je nás 10,5 milionů, jo? Jestliže umřelo 130 lidí za 3 měsíce, je to pandemie? Těch 132 nebo kolik 4 lidí, tak je to velký úspěch těch opatření, které jsme dělali. Podívejte se, třeba vykašlali se na to v jiných státech, třeba Belgii, a tam jim umírají po tisícovkách ty lidi, umírají po více jak tisícovkách lidí v New Yorku, právě protože se na to kašlalo. A já se obávám jedné věci, těch nakažených bude mnohokrát víc, než se uvádí, protože ono se říká, že to je 100, já nevím, 5,5 nebo necelých 6 tisíc nakažených, ale z těch otestovaných a z těch, kdo nejsou testováni, tak to může být ještě mnohem víc. A navíc lidi, kteří dostanou ten koronavir COVID-19 a nedostanou se do nemocnice a umírá doma, a to jsou taky známý případy, tak se do těch statistik nepočítají. Pandemie to je. Kdyby se to nedělalo, to opatření, tak já jsem četl takový od epidemiologů nějakých, že kdyby se to nedělalo o těchto opatření, takže by třeba v České republice mohlo zemřít 2-3 miliony lidí. Já si myslím, že taková hrůza to zase nebude, že to je jenom strašně nafouknutá bublina. Že opravdu, jestliže z 10,5 milionů umře 150 lidí, jo, tak tam to se, prostě... Tam se musí, prosím vás, musíte hovořit s lékaři. Ne s těmi, co dělají tyhle ty opatření, ale s normálními lékaři, kteří se tím zabývají. A oni vám to vysvětlí, já jsem to udělal. Nějaký vir je, ale že by to bylo taková hrůza, asi ne. Je to hrůza. Je to 30krát nakažlivější nežli chřipka. Teď si představte, kdybyste neměl roušku a šel jste po ulici a někdo z půl metru si kejchnul a ty kapenky lítnou až 60-kilometrovou rychlostí a vy se to vdechnul, to se neubráníte, tak máte 30% šanci, že onemocníte. U chřipky je to snad necelé 2%. Takže je to opravdu, je to velmi nebezpečný a protože to je umělý, ten samotný koronavirus, ten opravdu je vytažený z netopíru, ale ten nebyl přenosný na lidi. Říkala o tom nádherně, o to vysvětlovala paní doktorka Soňa Peková. Mám, vím o tom. Já se scháním na ní číslo, chtěl bych jít do rádia. Ta to řekla úplně jasně. Proto je taky nemají rádi, protože úplně jasně řekla, že to bylo, že tam byl zásah lidské ruky. Proto je to tak nebezpečný. A kdyby se nedělali tyhle opatření, vy si myslíte, že by ty státy mysleli na lidi, že to dělají kvůli tomu, aby lidi nebyli nemocní? Oni budou tady se prohlubovat ty dluhy a budou ničit ekonomiku. Depak. Oni moc dobře věděli a vědí ti představitelé všech států na světě, co to dělají, že kdyby se na to vykašlali, takže by jim polovina těho národa mohla vymřít a pak by nebyl, kdo by pracoval na tu ekonomiku. Je to opravdu vážný problém. A navíc, dneska jsem četl informace o tom, že v té Číně, v tom Wuhanu,
znova dochází k té obnově nakažených, už jednou vyléčených lidí, protože ten vir velice rychle zmutoval a napad ty lidi, kteří už byli vyléčený, taky napad znova. Takže tam je možná, jak se tomu říká, znovu nakažení. Jo? A to je to nebezpečné. A teďka ten vir může mutovat víc a víc. A epidemiologové, aspoň tak mi to vysvětlovali, tvrdí a virologové, že čím víc ten vir bude potlačován třeba těma rouškama, ona ta rouška nechrání mě, ale chrání toho druhého tou kapenkovou infekcí. Proto je to důležité. Tak čím víc bude jakoby potlačován, tak tím víc bude mutovat tak, aby nezabíjel svého hostitele. Takže potom se to v průběhu několika let, to nikdo neumí odhadnout, jaká doba, může zmutovat tak, jako zmutovala de facto ta známá španělská chřipka, která zabila, a tady se odhady velice, velice rozcházejí, jedni říkají 50 milionů a druzí až 100 milionů lidí na začátku 20. století. A toto je něco podobného. No, kdo to vyrobil a pustil to ven, musí mít protilátku. Prej ta protilátka je, ale je tady utajovaná a je největší je zajímavost, a zase vám řeknu ještě jednu zajímavost. Určitě si pamatujete, nebo jste to určitě četl, v létě, to byl srpen, červenec až začátek září, začaly být zprávy, jak jsou nebezpečné a zdraví škodlivé e-cigarety, ty elektronické cigarety. Že ve Spojených státech už na to zemřelo několik desítek lidí na strašlivý nemoci plic, kde to úplně ta e-cigareta zničila plíce, že ten člověk se udusil. A víte, když se to potom zjišťovalo, víte, kde ty lidi umírali? A zase jsem se to dočetl potom nějakým science webu nebo kde. Ti lidé umírali okolo města Fort Derrick, kde je jedna z největších, jedna z desítek nebo ze stovek biologických válečných laboratoří Spojených států. A tam se měl vyrábět tenhle ten koronavir, SARS-CoV-2, nebo jak se to jmenuje. A ti lidé na to umírali. A protože to nebylo ještě známé, tak ti lékaři, když viděli ty zničené plíce, tak říkali, že to dělají e-cigarety. Pak to najednou utichlo, už se o tom nepsalo. Nikde jinde, ani ve Spojených státech, ani nikde jinde nebyl zaznamenán jeden jediný případ, který by zemřel ten kuřák e-cigaret na tu elektronickou cigaretu. Nebyl zaznamenán jenom těch pár desítek okolo toho Fort Derricku ve Spojených státech. Tam to uteklo. A čínské ministerstvo zahraničí vydalo komuniké čínské ministerstvo zahraničí, že ten koronavirus přivezli do Číny, do toho Wuhanu, američtí vojáci, sportovci, protože tam byly světové armádní sportovní hry. Přijeli tam i s velkým týmem a byli tam na pozvání, aby se tam ještě prohlili, jako když už tam byli jako oficiálně, aby se tam někde projeli po okolí a tak dále. Oni urychleně ujeli a pak se to rozjelo. Bohužel se to dostalo i do Spojených států a bylo to celkem jasné. A zase vám řeknu příklad z historie. Když se začali Němci plynové útoky chlorem, tak při prvním plynovém útoku foukal vítr na francouzskou stranu a pobyl tam všechny nepřipravené francouzské vojáky. Okamžitě se vymysleli plynové masky, obsadili se plynové masky do těch jednotek. Němci to tam šoupli, ty granáty plynové s tím chlorem znova, ale představte si, on se najednou otočil vítr a oni pochcípali ty Němci, který to vypustili. Vysvětlete mi, jak se mohl dostat koronavirus na dvě americké velké letadlové lodi. Jedna se jmenuje Theodore Roosevelt a je tam 5500 námořníků a druhá se jmenuje Donald Reagan a tam je dokonce 6000 námořníků.
a je koronavirus, nebyli v žádném přístavu, kde to řádilo. Jak by se to tam jinak dostalo, než tím, že tam byly kontejnery s vojenským biologickým materiálem. Nikdo to nevysvětlil. A velitel té letadlové lodi Theodore Roosevelt si dovolil požádat o přerušení mise a vrácení se do přístavu, tedy do mateřského přístavu těch letadlových lodí, mám dojem, že to bylo Oahu, a oni ho suspendovali, protože si dovolil to říct veřejně, že na letadlové lodi, která nebyla ve styku s žádným centrem koronaviru, tam najednou dostalo ohromné množství, několik set námořníků, tenhle ten COVID-19. Tam je ten důvod. Tam je ten původ. Děkuji vám za odpověď a děkuji se pěkně za tím. Taky, naschle. Tak, já teď jemu SMS-ku. Dobře, čer, vážený pane Kapalo, mám dotaz, jestli se vám už podařilo domluvit pořád s panem Foldinou. Například zítra vystupuje na svobodném vysílači společně s Jirkou Kobzou, tak snad už by neměl mít problém vystoupit i na svobodném rádiu, když Hamáček už na něj nemůže. Teď je členem SPD. Děkuji, Zuzana z Pardubického kraje. Paní Zuzano, pan Foldina není členem SPD. To je omyl. Pan Foldina vystoupil z ČSSD, je nezařazeným poslancem a jako nezařazený poslanec vstoupil do klubu, poslaneckého klubu SPD. Není členem SPD. A co se týče toho dnešního pořadu, já nevím, jestli vstoupí dneska nebo zítra, tak k tomu se v podstatě v současné době, řeknu to asi takhle, klub, celý poslanecký klub SPD dostal od Tomia Okamura doporučení, aby jeho poslanci nevystupovali na svobodném vysílači, protože svobodný vysílač neustále každý pátek pomalu útočí na SPD, jak jen může, a VKčko i na stránkách Aeronetu. To, že tam pan Foldina to nevěděl, toto doporučení Tomia Okamury. A to, že tam šel pan Jiří Kobza, je to jeho volba. Nikdo s tím nic neudělá. Otázka je, jak to bude dál s vystupováním na svobodném rádiu. Tak, jinak s panem Foldinou jsem ještě nemluvil, nechtěl jsem před Velikonocema, chystal jsem se na to, ale když dali přednost svobodnému vysílači, tak ať si tam vystupují přeci. Takže já panu Foldinovi zatím volat nebudu. A pak se k tomu ještě vrátím. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Ano. Tady Mirek Morava. Já bych vás jen doplnil, pane Kapala, že co se týká... Stište si rádio, tam slyšíme rádio nějaký. Ne, já to mám na počítači. Tam se jedná o to, že ty elektronické cigarety, ono už jak to začalo, tak byly proti tomu takové averze a lékařské posudky, jak je to škodlivé a tak dále. Ale to bylo jenom všechno proto, nebo stát to nemohl zdanit. No jistě. Jo? A co se týká toho mladého Klause, já jsem to říkal od začátku. Jablko nepadá daleko od stromu. Ano. Poněvadž, rozumíte, on teď tom presazuje, jemu vadí ta přímá volba prezidenta. Proč? Nebo starý Klaus chce, rozumíte, kandidovat znovu na prezidenta. A on ví dobře, že on by se tam nedostal, co zmiňuji. No já to říkám jednu věc. Havel a Klaus byli největší zločinecký prezidenti Česká a Československá. Máte naprosto pravdu, já si to myslím taky. Tak to jsme dva. A co se týče těch amerických vojnových lodí, teda ty letadlové lodi, tak to jsem taky o tom četl. A taky Čína na to upozorňovala, že už jsem loni, to roce 2019, to tam ty zatáhli ty americké sportovci. Ano. A teďko měsíc si všiml, tak USA vyzývá Čínu, že má zaplatit státům veškeré odškodné za koronavirus. Takže vlastně to, co způsobili Američani, chtějí zaplatit, aby zaplatila Čína. To je asi tak všechno. Já bych jenom dodal, ona to nechce Spojené státy jako vláda,
Tam se jedná o 20 bilionů dolarů. Žádají na 20 bilionů dolarů žádá skupina právníků ve Spojených státech, nikoliv vláda nebo kongres. No, ale já jsem to řekl Američany. A já bych chtěl ještě jednu otázku na vás. Jaký je váš názor na toho Trumpa, pardon. Já říkám jednu věc. Trump, nevím teda, ale on je příbuzenskou stavem s Clintonovou. To je, myslím, bratanec a sestřenice. Myslíte, že on by nějak změnil tu politiku k lepšímu, s americkou? Můžu vám říct jedno, co já si myslím, a nejenom já, ale myslí si to i světoví politologové. Kdyby býval tehdy nevyhrál Donald Trump, ale vyhrála Hillary Clintonová, tak už jsme dneska možná tady nebyli, protože by byla válka s Ruskou federací. No, to si myslím taky, ale říkám, díky bohu na toho Trumpa, ale nevím, mám takové pochybnosti, bo teď jsem viděl na počítači snímek, někde z Říma, povcípané plno ptáků, to údajně to zabíjí ten 5G systém vysílání. Já jsem to viděl taky, ale zatím k tomu je docela málo informací, protože ti ptáci, podívejte se, řeknu vám to jinak, předloni, jsme tady nacházeli spoustu mrtvých kosů. Říkal jsem si, Ježišmarja, co se to děje, teď tady bylo takových kosáků a oni vychcípali, jejich tady hrozně málo. A pak jsem se dozvěděl od těch přírodovědců, že tady je nějaký kosý mor nebo nějaká nemoc, já si to nepamatuju, ten název ty nemoci, ale že to jde čistě jenom na kosáky. A v loni my vždycky jsme tady museli plašit hejna kosu, kdy nám lítali na zrající rybíz. Jo, tady křídlo třeba 50, jo, hejno 50, 60 kosů a to jsem plašil a vyháněl, aby nám to nesežrali, protože by to sežrali za odpoledne. V loni jsem je nevyháněl ani jednou, protože tady všeho všudy lítali dvě kosice a jeden kos. Tak se mi nechal žrat. No to máte pravdu, jednu dobu taky nebyli vrabci. A jejich stále míň a míň. No já pocházím ze Slovenska, nebudu říkat zde, ale ta matka má slepice. A ona musí stát, aby ty slepice se mohly nažrat, nebo ty vrabčaci, když se do toho vrnou, tak se konečně. No to je jasné, ale já vám řeknu ještě jednu věc. U nás tady na vesnici těch vrabci jsou taky, ale ve městech už nejsou. A když já jsem byl malý kluk, bylo to v těch 50. letech, tak když jsem přijel na návštěvu za babičkou do Prahy na Žižkov, tak babička tam nadávala na hejna vrabců, který tam sežrali krmení pro nějaké ty holuby, nebo co to tam krmili. A ona jim říkala bolšáni. Jo, protože neměla ráda bolševiky, tak jim říkala těm vrabcům bolšáni. A říkala, těch bolšánů je tady tolik, že by potřebovali vychcípat. Když pak tam bydlela v tom bytě moje maminka s tátou a než umřela, tak tam žádný vrabci nebyli. Vůbec. Byli tam holuby, ale vrabci tam nebyli. A ti vrabci jsou na vesnici. My tady vidíme taky, dokonce nám tady hnízdí vrabčáci. Tak ono, ta vrabci jak vrabci a ty holuby, to je taky prijaka. No je. To je katastrofa. Je taky. A jinak, aby odbočil, ještě co se týká toho Václava Klause mladšího, jo, taky mě to se pozastavilo v Vrtelovi to hlavě, do jeho stranu financie. A taky ma to tak asi teď dvoma měsíčmi napadlo a říkal jsem si, že by to byl ten jeho sponzor, tatiček, jak to jste měl pravdu, jak ho vyhodili z té soukromé školy, že by to byl ten její bílý kůň, tak asi jo. Je to tak, určitě jo, jinak by, prosím vás, oni dělali celostátní konferenci a tadyhle ty věci, to stojí všechno šílené peníze, to tam zatím musí být někdo. Pamatujete se na realisty pana Robejška? Tak jo. Ty financoval pan Dopita, teďka nevím, jak se jmenoval, miliardář. Dopita je, myslím, hokejista slovenský, nebo? Ne, Dopita je, to je hokejista, který byl ze Vsetína, ale ten se jmenuje Dospiva, myslím, Dospiva, nebo tak nějak, Dospiva. Tak to mi nic neříká. No, to je, on žije ve Švýcarsku. A je to miliardář, který si samozřejmě nahrabal miliardy tady na nás při privatizaci. A ten
do toho, když založil tu stranu, tak do toho vložil 3 miliardy korun, aby se ta strana realisté vůbec ustanovila a aby získala nějaké členy a tohleto 3 miliony. Takže jestliže se takhle rychle ustanovila Trikolora, tak to muselo stát víc jak ty 3 miliony. Ten pan Robejšek to aspoň přiznal. Tady ti nepřiznají nikc, kdo je zatím. No to ne, to ne. Jinak by som jednu věc, škoda, že jsem nevěděl, že se dostanu s váma spojený. Já mám švagrovu, která žije v Itálii. Jo, v severní Itálii. Tam to právě řadí údajně ten koronavírus najvíce. A to se prý údajně prenáší prachovými časticemi. Jo. To je, tam je vlastně ten průmysl na tom severu. Jo. Já ji zkusím dneska večer zavolat a poprosit, jak to tam vypadá, bo říkala, že to tam nemrtvuje. No, my tady máme každý pátek Moniku Pilonie, takže je v Itálii taky a sleduje to, protože dělá v politice tam v Salviniho Lege. Takže ty informace máme přímo z té Itálie. Ale co se týče toho, no nic, ale když budete mít nějaké informace, dejte mi to vědět. Dobré, pane Gabala. Jo, jo, mi potěšením a děkuji a zanecháme prostor a jiným volajícím, jo? Mějte se. A já si mám hezký zbytek vánoční svatku. Děkuju. No, zatím, naschle. Naschle. Tak, tady se paní odmlouvá Zuzana, že s Kobzou je dneska, ne zítra, a minulý týden tam byla Lucie Šafránková. No tak to díky za informaci, protože ta tam taky neměla být. Díky moc. Dělaj si. No. Tak. Tady píše Pepa Žižka. Svého času se vkládal opatrné naděje do pana Václava Klause mladšího. S tím je u mě úplný konec. Můj dotaz k posluchačům. Je nás takových víc, nebo se trváváte u Trikolory? Máte na to právo, ale jenom jsem zvědav. Takže by mě to taky zajímalo. Díky, Pepo. Další SMS-ka. Dobrý podvečer. V říjnu 2019 pan Doležal zmiňoval v souvislosti s celosvětovou finanční krizí, že odstartování krize naplánovalo na prosinec 2019. Koronavirus je 100% umělý nástroj této krize, píše Aneta z Českých Budějovic. Tak v roce 2017 o tom hovořil už na konferenci v Litoměřicích profesor Petr Staněk, že očekávají ti významní ekonomové a ti vědci, ekonomičtí a politologičtí odborníci nejvyšší úrovně, že očekávají příchod velké světové finanční krize na rok 2020, maximálně 2021, a pan profesor Staněk upozorňoval na to, že finanční krize v roce 2008-2009 byla jenom slabým odvarem, ale ten koronavirus, ten, o tom se nevědělo, že jo, tak ten to spustil samozřejmě, a já jsem taky 100% přesvědčený, že to je umělý. Tak mu telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Buckyho. Zdravím. Pane Vladimíre, já chci akorát jenom potvrdit to, že co se týče toho Václava Klause mladšího, z té Trikolory, ohledně té Lisabonské smlouvy, máte naprosto opravdu hodně lidí. Já to trošku stumím. Tlumte, to tam slyšet. No a takže jste měl naprosto pravdu, protože hodně lidí na to naletělo. Já jsem totiž dneska v noci tam přesvědčoval pár lidí, že nelze prostě vypovědět Lisabonskou smlouvu, pokud budeme setrvání Evropské unie. A myslíte, že to pochopili? Já pochybuju silně, že by to pochopili. Je to přesně, jo? Proto to ten Klaus udělal. Právě proto. Oni si zase řeknou, hele, on je dobrý, on chce toho. A není tomu tak. Není tomu já tak. Vím, no. To... Lidi jsou prostě hloupí a říkám jednu věc, jako jo, mrzí mě to, jakože takhle nalitnou a přitom dobře vím, že ty média jsou prolhaný, jak to je to, ale
A to, že pokud mě někdo řekne, že nemá jako informace nebo takhle, tak to v dnešní době v 21. století, kde funguje interpřeberné množství, prostě neomlouvá. Něco jiného to bylo před 30 rokama, jo, kdy jsme byli závislí na blbým tranzistoráku, že jsme si chytli nějakou svobodnou Evropu, Hlas Ameriky nebo BBC Londýn, jako jo. Hmm. I když tam taky lhali, která jako jo, ale... Ano, ale na druhé straně zase. Bohužel... Lidi jsou lidi... Pane Leoši, proto to ten Klaus, proto mu to ti poradci vymysleli, protože až příliš dobře znají mentalitu českých lidí a jak vidíte, tak u nich zabodoval a on je teďka ten, který chce zrušit nebo já nevím, odejít z Evropské unie. Je to lež, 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 nikam nechce jít. Ano, samozřejmě, že to je lež, protože Lisabonská smlouva, to je vlastně náhrada za tu neschválenou tehdy Evropskou ústavu. Ano, že jo, vlastně, ano, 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 ano. A řeknu vám, pane Vladimíre, to, že mrzí mě to, že nemůžu o lidech říct, že jsou to lidé, protože pokud nemají svůj vlastní rozum a jsou odkázáni prostě, že musí být prostě být někým manipulováni, no tak to je potom jako... dost jako špatný, jako no. A řeknu vám jednu věc, přijde doba, a ta není daleko, ta doba, kdy lidi budou proklínat vlády, ale jenomže proklínat můžou sami sebe. Ano. Jo, protože oni, ta vláda akorát jenom dělá to, co ty lidi jim dovolijou a ještě, svobodně si je ještě ty darebáky volí. Já jsem už o tom hovořil, a bude se o tom ještě určitě hovořit v souvislosti s některými z našich hostů, pravděpodobně ještě s panem Skalickým, jako bezpečnostní riziko, protože třeba ve Spojených státech se obyvatelé, ti rozumní, ti farmáři tam v tom středu Ameriky, tak skoupili zbraně, protože se bojí hladomoru. Protože, ano, samozřejmě, no. Protože v podstatě teď nebude mít kdo pracovat na těch polích, jo, a my navíc, protože nás tyhle ty vlády polistopadové záměrně učinili nesamozásobitelémi, to znamená, že my nejsme soběstační potravinové, jako jsme byli dřív, takže nám stačí, aby se na 14 dnů zastavila kamionová doprava, aby nám sem vozili potraviny a chcípneme tady hlady. Takže pane lidi... Vladimíre, já nechci být jako prorokem, ale ono to k tomu stejně jako nastane, protože z jednoho prostého důvodu, protože pokud to tady dovážíme tady ze západní Evropy, jo, a pokud tam bude takhle ten koronavirus jako rost, tak ta kamenová doprava se bude muset stejně zastavit. No, já myslím, že nezastaví, protože to by byl konec, ale jenom vám řeknu jednu věc, co... ohlásila Vietnam největší vývozce rýže, na světový největší vývozce světový rýže, že zakazuje nebo zastavuje dodávky jakéhokoliv množství rýže, že se to všechno nechávají, právě kvůli toho obavy. No. Ruská federace je největším vývozcem obilí světovým, zastavila to. Ruská federace zastavila vývoz obilí, zastavila vývoz dalších zemědělských komodit, nechávají si to pro sebe. Takže ono nám to nechodí jenom z toho zápasu. Oni si to teď západňáci kupují od těch Číňanů nebo Vietnamců od Ruské federace a pak nám to přeprodávají. Jo? A my to tady draze platíme, krvavě draze platíme. A tohleto, až nastane, tak oni ti Američani moc dobře vědí, proč si ty zbraně kupují. No samozřejmě. A to se také ale může stát, pane Vladimíra, i v západní Evropě, že to, co tam prostě nám tady třeba ze Španělska dovážijou, tak to taky můžou zastavit a nechat si to pro vlastní potřebu. No jistě, to samozřejmě, můžou. A o tom jsem právě původně myslel. Tak jo, pane Leoši, děkuji moc. Nemáte zač, pane Vladimíre, a ještě jednou šťastně veselý Velikonoce vám tam všem ještě jednou. Vám taky. Tak, jo. Na skvě. Díky, mějte se. Tak já tady musím, tady mám ještě jednu SMS-ku, mám už něho začíná hnit čas. Dobrý den, pane Kapale, jedním ze sponzorů Trikolory je chomutovský mafián Antonín Drbohlav. Jeho syn Matěj je člen v Karlových Varech, protože by bylo jasné, kdo Trikoloru sponzoruje.
Zadejte si na Google do vyhledávače Antonín Drbohlav a uvidíte, co je ten chlap, tenhle chlap zač. S pozdravem, pan Vlastimil. Pane Vlastimile, díky moc, já si to zítra do toho Google dám, já se na to podívám. Díky za informaci, já jsem tohle jméno vůbec neznal. Tak, další SMSka. Letos se v Kutné Hoře po delší době objevilo docela slušné hejno vrabců. Hezky zbytek svátků, Alena. No, tak to je dobře, že se tam objevili vrabci, protože, jak říkám, v těch větších městech já už je nevidím. Já, pokud jsem přijel do takového Brandejsa Boleslavy, tak tam vrabci skoro nebyli. A v Praze už jsem je neviděl, většinou vždycky byli na nějakých těch nádražích autobusových a zastávkách, neviděl jsem je tam, takže jsem rád, že se zase objevili. A taky jsem to zjistili, jsme to, protože oni ti kosáci nám sice dělali nálety na ten rybíz a na jahody, jo, ty moc chutnali, ale zase na druhou stranu teď na jaře krásně zpívali. A teď jsou tady ti zpěváčci, jenom ti malí, a ti kosáci tady nejsou. A docela mě to mrzí, protože ti kosáci vždycky ráno zpívali tak nádherně, že měl člověk hned takovou větší radost ze života. Tak, teď tady mám jednu SMSku, teda mail, který bych chtěl přečíst. Je to opravdu milý mail. Dobrý den, pane Kapale. Jsem pravidelnou posluchačkou Svobodného rádia. Ve středu jsem si poslechla vaše povídání o pravnoučatech. Je mi velice líto, jak je to s Leontýnkou. V lednu se synovi narodila dcera Tereska. Je to moje první vnučka, i když už mám 64 let, a tak dokážu pochopit, co vaše rodina zažívá. Jako svůj relax vyrábím háčkované hračky. Pokud byste souhlasil, ráda bych vašim pravnoučatům věnovala hračky vyrobené s láskou a naplněné pozitivní energií. Jestliže ano, poprosila bych vás o zaslání adresy, na kterou bych vám mohla hračky poslat. Mějte se krásně, pevné zdraví a hodně energie, abychom stále slyšeli váš hlas ze Svobodného rádia, píše paní posluchačka Silva. Paní posluchačko, moc děkuju. Já vám do mailu napíšu tu adresu a těm pravnoučatům potom to určitě předám, až k ním budu smět, protože teď jsme to taky zrušili, ten styk. Je to těžký, protože nemůžete vidět nejenom vnučky, vnuky, ale i ty prcky pravnoučata. A všichni, kdo máte malé vnoučata, tak víte, jak to rychle roste. Takže tak blíží se nám konec, vážení přátelé. Tak bych tady ještě, jo, musím poděkovat do Dánska, paní Svatušce, krásné velikonoční přání a já ho taky přečtu, protože to je opravdu krásný. Hody, hody do provody, letos k vám však nepřijdu. Jsem bedlivě sledovaný členy týmu covidu. Nenechte si ale zkazit tyhle jarní svátky, vždyť na českého filutu je i covid krátký. Chcete-li i letos potkat toho svého zajíce, musíte jít do přírody a zvednout své zadnice. Až se všichni rozprchnete do lesů a pohoří, aspoň se nám populace už konečně promoří. Dodržte však nařízení vůdce v rudém svetru. Pomláska ať dosahuje alespoň 2 metrů. Takže, paní Svatuško, díky moc a pobavila jste mě tím. A jsem rád, že jste mi to poslala, protože ono toho humoru je potřeba právě dneska. Tak ještě jeden tady bych rád přečetl, jeden mail, než budu končit, a to je od paní posluchačky Ludmily. Dobrý den, vážený pane Kapale. Když se tady v Mikulčicích na vykopávkách jeden dívá na pravděpodobné vyobrazení těch velkomoravských sídel, musí si uvědomit, jak lidstvo od těch dob zdegenerovalo. Jo, sídlo. Oni měli kolem těch svých dřevěných vesniček kamenné hradby. A co my děláme dnes? Welcome, verbeži. A naše debilita spočívá v tom,
že si tuto situaci necháváme pomalu, ale jistě od těch Bilderbergerářů implementovat. Volby to nezbědí. Že by 90% voličů to hodilo, Okamurovi je iluze, i když bychom mu to přáli. Takže jiná cesta, no já bych se nebála, taky bych se zúčastnila. Takže paní Ludmilo, Angličani mají od dob legendárního trenéra fotbalistu Matta Busbyho takové pořekadlo, ale spíš se hodí lidové rčení anglické, které tvrdí, já to nebudu říkat anglicky, protože jsme Češi, které tvrdí, nikdy neříkej nikdy. Co se nám zdá jako nemožné, tak možná přijde. A možná se toho, paní Ludmilo, i dožijeme. Tak, vážení přátelé, to bylo vše dneska. Já se musím loučit, protože se chci spojit s biskupy a s pány biskupy bych se chtěl dnes pobavit opravdu o tom, co nám v dnešní době schází. Nemusíme být věřící. Já taky nejsem věřící, ale uznávám, že člověk kromě toho materiálních požitků by měl mít i trochu té duchovní potravy. Já když jsem byl mladší, tak jsem to jako agnostik, tak jsem to kompenzoval tím, že jsem si četl díla světových, především antických filozofů a mudrců, abych se do té duchovní roviny trochu více ponořil. Dneska se tito autoři, a navíc antičtí, už vůbec nečtou. Oni se už nečtou ani spisovatelé, na kterých jsem vyrostl. A proto se taky neumí krásně napsat dopis. Neumí se krásně vyznat láska, protože tohleto všechno ty dnešní generace mladých už dávno zapomněli. A právě proto si dnes budeme hovořit s pány biskupy Timotejem a Metodějem právě o tom duchovním pohledu na život a o tom, jak stal z mrtvých Ježíš Kristus. Já se s vámi loučím a přeji hezký poslech ze studia Kladno do 19. hodiny, kdy se zase ozvu.